Ošo, dobre. Ježišmarie. Spolu. Smraďoši. Oši, čo by hrá sám po? Piča, vymrznúš nohy. Vítaj prvý, ja nejdem. Ne, ne, ten lecaj prebori pod nohama. Ok. Kaš. Tak, Timo, teda. Ne, ne, ne. Uó, tady som to prebáral! Uó! No, no, Timo. Už to nie je také, one. Ale to rýchle, že to nie je také. Ja si ti povídám, že nebo tým, že ja mám papuču. Jak to puká po odemenu. Počkej, že ja to prebrodím. Tady to je, čo, ty kukos, tady to ešte... Tady to dobre ešte drží. Ne, až to slyš, jak propadne za to se mnou. Samo si moc tlustý. Ale je to dneska také studenejší, ne? Je úplně. To jste říkali včera. Jak to... Jak to puká tady? Oj. Počkaj. Skočím do tého. Dobrý výhledík. Velká turáša. Co si šít? Hlavně, že nahypený. Nahypený, najvíc jsi znát. Ukaž jeden tam. Bomba! Tlakeš ale. Tlakeš ale. Už sa spáriť zase. Čo tebou vadu? Čo si? Wow, sa to šmíká strašne. Nech spadí o tá. Oni dneska chlapci nejde pod pás. Pozor to je, naši. Pozor pán, lebo na tým je skočí. Timo, nevím. Pozri ti tam ten let. Hovzí. Nechlapci, dneska to nejde dobre. Koľko, za polici tam ešte jedno. Jak sa z nás parí? Kde dám si to dole? No. Ale co? Zaskočí ovi. Aj, to je tělo. To je tělo. Teď dám si do hlavu ještě. Jak na ločke. To moje kúpalisko. Tam kričko. Ty skrčáči. Ty sa včera, jak je to, ale dneska nič. Jaký výkon včera byl? Dobrý výkon, dneska.
Dneska nič, dneska to pasuj. Welcome to Russia. Welcome to Russia. Welcome to Adobe. Welcome to Adamu, no. Ne, no, však tam nic nebude vidět. No, dobré. Idem už, ven. Tlaker. Tlaker. Alert. Počkaj, hoši, čekajte. Dáme fotku. Koukajte jo do tej kamery, tak.